Krásný den, přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s Tomášem Kaplerem. Ahoj Tomáši, vítej. Ahoj. Na rozhovoru. Čau. Čau. Zdravím Adelu Elbo, která mě říkala, že blbě uvádím podcast, že říkám vítej na rozhovor. Tak poprvé v životě říkám vítej na rozhovoru. To je první zásadní věc. Druhá zásadní věc, partnerem teď rozhovoru. Teď už to bude horší. Partnerem rozhovoru je Flow Nutrition. Flow, který dělá balíček suplementů, společně s nima děláme takzvaný Deep Talks Pack, kde je omega 3, D3 a magnézium. Na konci bude partnerská message a teďka jdu představit tebe. Jsi AI odborník, konzultant, děláš skvělý newsletter, jeden z mých nejoblíbenějších v Česku na kapler.cz a máš za sebou spoustu zajímavých projektů, třeba za covidu Korovent, nebo si podal trestní oznámení na Andreje Babiše v kauze Čapí hnízdo, za což ti všichni děkujeme, i za ten Korovent. Jo, to nevím, jestli to k něčemu bude ten Babiš teda, ale... Já doufám, že jo. Minimálně je dobrý se o to pokoušet, ne? Jo, jo. Něco s tím dělat. Tak na zdraví a vítej zdraví. Na rozhovoru. Tak. Hele, já jsem si první poznámku poznamenal, že svět umělé inteligence... A i když se mu jako věnuju docela dost, tak stejně mám permanentní FOMO, že mám pocit, že mě něco utíká, že spoustu novinek, že se vždycky napíšu, že něco vyzkouším a než to vyzkouším, tak mám 5 dalších věcí, co chci vyzkoušet. Tak první otázka, jak ty jakoby dáváš to být na tepu doby? No, je to těžký. Samozřejmě mám nastavený feedly, kde sleduju všechny zmínky o AI a o všem možným. Sleduju nějakých asi 9-10 lidí ve světě, kteří se tomu jako věnují a dělají různý souhrny a tak. Ale je to jako třeba 16 hodin denně, 7 dní v týdnu. 16 hodin denně, 7 dní v týdnu. Teď jsem měl v pátek školení, protože ještě vlastně školím AI. Teď jsem měl v pátek školení a začínalo v 10 a já jsem šel v 8 ráno spát, protože jsem do 8 ráno aktualizoval přednášku, aby tam byly ty aktuální věci, protože se to každý den mější. No my jsme, než jsme začali natáčet, tak jsme se bavili o tom, že OpenAI změnilo 3x vedení a samozřejmě, až tenhle rozhovor bude venku, tak bude mít pravděpodobně úplně jiný vedení, takže o tom se nebudeme bavit. Nebo možná tak jako obecně. My jsme to otevřeli, to téma. Proč myslíš, že OpenAI vlastně odvolalo Sama Altmana a co třeba ta komunita zatím vidí? Tak samozřejmě sám nemůžu tušit, protože je tam osobně neznám, ale co jsem zatím sledoval takhle v těch posledních třech dnech, tak zatím jako největší shoda je na tom, že to je opravdu jako rozpor těch lidí, který vlastně OpenAI zakládali a viděli tam tu vizi a jsou to vlastně všechno, to byli strašní odborníci, který vůbec nepotřebovali peníze, protože peněz měli dost, ale šli tam prostě, že chtějí dělat něco novýho a něco, jak se o nich pak v budoucnu bude psát v učebnicích a tak. Versus ty lidi, kteří pak pochopili, že je zatím jako obří biznis. Tenhle ten rozpor těch dvou týmů, na co se vlastně má dávat pozor, jestli se má jako zpomalit a soustředit se na tu bezpečnost AI a podobné věci versus ždímat a maximálně z nich jako dostat co nejvíc. No. To je jako jedna otázka. Já jsem si ještě předtím, než vlastně byly tyhle spekulace, tak jsem si říkal, teďka jsou ty, byly velký výpadky, zastavili nový členy, nový, no, získávání nových subscriptionů. Už to je otevřený? Už to znova jde si předplatit? Ještě ne, nicméně třeba spolubydlícímu teďka, ten měl předplaceno, pak to přestal platit a nemohl si to obnovit, ale teďka mu přišlo, že už si to může obnovit, tak si to obnovil. Takže možná občas to někomu jako povolej. Ale zastavili tohle, oni měli uvíc vlastně novej team plán, který by měly být o malinko dražší, ale bude prostě pro malý týmy od 2 lidí. A protože ten Enterprise předtím byl od 1000 lidí plus, nebo je od 1000 lidí plus. Takže tohle to všechno zastavili. Takže jsem si říkal, tak možná jsou zatím tyhle ty problémy, možná je tam prostě něco, co vlastně do toho nevidíme, velký problémy serverový, jasně, nevíme. To, že CEO je hodně vidět v médiích, tak ještě neznamená, že je dobrý CEO, že? Přesně tak. Jako zrovna v době třeba FTX, že jo?
kde ten jejich CEO Sam Bankman-Fried byl vidět taky hodně, ale ta firma vypadala na bordel na kolečkách. Tak buchví, jako jestli vůbec byl dobrý CEO, že jo? A navíc valuace OpenAI, tuším, že za poslední rok se zvýšila z 30 miliard na 90 miliard dolarů, což je jako brutální růst a já bych to třeba nechtěl řídit, jako ani zadarmo. Jako. Pojďme si rozebrat vlastně ty největší novinky, že? Protože pár týdnů zpět, nebo ani ne možná týdnu, pár dní zpět, tak vlastně vyšel takový balíček aktualizací právě od OpenAI a od ChatGPT, tak možná kdybys projel, tak jako co vlastně dneska jsou ty hlavní novinky, které má smysl sledovat, to nejdůležitější, co se stalo? Novinek bylo víc, ale ta nejzákladnější a nejdůležitější a nejužitečnější funkce, kterou tam přidali, je něco, čemu říkají GPTs, nebo MyGPT. To možnost vytvořit si vlastně vlastního asistenta s vlastníma instrukcema, nahrát jim nějaký kontext, tímhle kontextem a s těma instrukcema se bavit. A je to neskutečně mocný nástroj, kdy to opravdu dokáže pak dělat velmi schopného konzultanta nad nějakýma informacema, perfektního školitele, cokoliv. Předtím to vlastně bylo omezené tím, že v tom ChatGPT si můžeš nastavit něco, čemu se říká custom instructions, což jsou právě to je ten startovní prompt. A teďka, ale byl jenom jeden. Jo? Dá se to jako obejít. Existují na to nějaké jako pluginy do prohlížeče, který tohle z toho řeší, takže jsem to v zásadě měl už předtím, ale teďka nově je to přímo součástí toho rozhraní. Můžeš si vytvořit v zásadě kolik chceš těch agentů. Navíc jim můžeš přidat nějaké jako v zásadě pluginy, aby se to napojovalo na nějaké jako externí data. V podstatě tím jako narušili biznis několika tisíc firm, který dělali vlastně tyhle ty jako chat with PDF nebo něco takového, jako, že si lidi povídali nad nějakýma datama, tak tohle s tím jako rozbili, protože to zabudovali do toho. Pojďme se možná pobavit o nějakých konkrétních use casech. Tak já třeba to používám k tomu, že píšu s hodně překlepama a vždycky jsem používal ChatGPT, ahoj, prosím tě, opravně předklepy a podtrhni mě tučně, nebo zvýrazni mě tučně. Tak vlastně na to mám teďka jako GPT agenta, který vlastně je skvělý korektor a už mu nemusím vysvětlovat, co má dělat, prostě CTRL-C, CTRL-V, on je to opraví. Přesně už jako plní mou práci. Jo, to je super. Naprosto debilní use case, ale jednodušší. Ale úplně jako dostatečné. Já jsem si třeba udělal agenta, který mi vylepšuje prompty, kdy jsem mu tam dal nějakých 15 prompt engineering technik, což jsou takový způsoby, jak zajistit, aby ten výstup z toho AI byl lepší. Takže mu třeba řekneš, že jo, aby nejdřív si všechno promysli, že jo, a teprve potom dávej nějakou odpověď. Chain of thought, přesně tak. Podobný jako techniky. Takže mám takovýhle prompt, který nebo zadání, instrukce, který řeknou, tadyhle máš těchto těch 13 technik, uživatel ti zadal nějaký zadání a ty teďka projdeš to zadání těma 13 technikama a zkusíš ho jako postupně vylepšit o všechny ty techniky a uděláš z toho prostě super prompt. A tak to je. A funguje to, používáš to? A funguje to. Výstupy jsou zásadně lepší? Výstupy jsou určitě lepší a je to easy, jako nemusím nad tím jako přemýšlet, tak tohle je jako jeden z těch způsobů. Dokonce jsem si udělal vlastního teďka ChatGPT, který mi pomáhá navrhovat ChatGPT. Okay. Protože ten, který je zabudovaný, tam je vlastně ten vtip je, že vevnitř je zabudovaný GPT, asistent, který vám pomáhá s návrhem těch asistentů. Ale je udělaný strašně pitomně. Má spoustu neduhů a ty výstupy nejsou tak dobrý. Tak mám třeba lepší takovýhle asistent, který... Okay. A ty můžeš vlastně sdílet odkazy tady na ty svoje vytvořené agenty světu, tak sdílíš třeba tady nějaký svoje? Ještě jsem je nenazdílel, protože jsem je vytvořil, to bylo právě někdy okolo té 4. hodiny ráno v pátek před tím školením, takže jsem se k tomu nedostal, ale
Třeba tady ale... pro posluchače, že by si nazdílel pod video odkaz tady na ten 15 technik na vylepšení promptu. Jo, určitě nazdílím a samozřejmě, když si mě přidáte kafler.cz, tam si můžete dát mailík a ona vám budou chodit maily, tak určitě o tom bude článek. Teďka nevím, jestli tenhle týden to stihnu, že mám ještě nějaké školení, ale buď ten nebo příští týden o tom určitě bude článek, takže budu popisovat. Super, takže máme první agenty, GPTs, jak tomu říkat česky, GPTOE. No, já tomu říkám asistenti. No, asistenti, jako... OK. Co dál tam bylo za inovace nebo za novinky? V tom samotném rozhraní už toho moc nebylo. Jedna taková změna, že předtím člověk musel přepínat jednotlivý mody, jestli chce GPT-4 jako vision, že rozpoznání obrázků, nebo hledání na internetu, nebo advanced data analysis, což je nějaký jako Python prostředí a podobně, musel mezi tím člověk přepínat. Teďka tam zůstaly vlastně dva, respektive tři mody, jeden ten GPT-3, jeden GPT-4, který má všechno, plus teda speciální mod, kde jsou pluginy. Takže to se trošku zjednodušilo. Takže normálně v obrázky nemusím nic zapínat, prostě řeknu, vygeneruje obrázek. Přesně tak. Když si adu, tak napíšu. No, ale nejenom takhle, ale ona to dokáže vlastně v rámci jedné té odpovědi používat všechny ty tři tooly. Aha, takže, nebo doteďka jsem to nevěděl, vidíš. No, a příklad, abyste si jako dokázali představit. Jo. Teďka jsem ukazoval jsem právě lidem na tom školení, jak si můžou udělat prezentaci na jakýkoliv téma. Jo. Chci udělat, já nevím, představení nových bot. Jako, jo. Tak si daj vygenerovat ten popisek, vygenerovat ten nadpis, vygenerovat klidně i ten obrázek těch bot. Mm-hmm. A pak říct a udělej mi z toho PowerPoint prezentaci. Mm-hmm. A ona to vezme, vlastně vygeneruje ten obrázek, udělá to ty nadpisy, pak to spustí ten Advanced Data Analysis Python prostředí, který vezme tyhle data, udělá z toho PowerPoint prezentaci, kterou si stáhneš, otevřeš a máš jakoby vošklivou PowerPoint prezentaci, ale na to je pak zase skvělej fígl, když máte Microsoft Office 365 a máte tam PowerPoint, tak je tam funkce návrhář nebo designer, kde prostě klikneš jedním tlačítkem a máš z toho úplně úžasnou prezentaci. Takže v jednom, jako jeden prompt a vyhodí ti to vlastně kompletní PDF-ko. Přesně tak. Hmm. Hele, mně přijde, že jako je to tady, samozřejmě GPT je tady dlouho, ale ChatGPT je tady poměrně jako krátce. 30. listopadu loňského roku, ano. Takže budeme teďka slavit rok. Jako, kde to bude za rok? Nebo mně přijde, že vždycky jako mám pocit, že to je wow a za 14 dní mám zase pocit, že to je wow a už si říkám, tak to na chvíli stačí a oni přijdu ještě s něčím a zase. No, jako naštěstí ten OpenAI, nebo naštěstí, jako, že mají ty novinky jako jednou za rok. Nebo OK, v únoru přišli tuším s GPT-4, jo, ale jakoby takhle zásadní novinka není tak často. Jo. Ale to, co to vlastně rozjíždí, že oni udělají, protože kromě těch novinek v tom rozhraní, udělali ještě výrazné změny na API. Na aplikační rozhraní pro výváře, pro ty, kdo neví, kterým vlastně ty externí aplikace, služby, když chtějí používat nějakou chytristiku takovouhle, tak se můžou napojit na tohle aplikační rozhraní. No a oni ho právě vylepšili, udělali tam právě speciální verzi toho API, která umí fungovat podobně jako ty asistenti, taky se tam dají zadávat nějaký ty instrukce, dá se tam zadat ten kontext, což byl předtím největší problém a bolest, protože když ta komunikace s tím API funguje tím způsobem, že ty po každý musíš poslat celou tu předchozí konverzaci, aby si to drželo ten kontext. A byť to stojí za každý to slovo, token správně, to stojí třeba 0,01 centu, tak když jich, teda za každý, za tisíc slov, tak když pak
tam pošleš celou knížku, tak najednou tě třeba může vyjít prostě jeden jediný dotaz na 30 korun, že? Což u těchto aplikací se může docela prodražit. A oni právě teďka přidali to nový rozhraní, kde můžu nahrát kontext a v podstatě povídat si, nahrát to tam jednou a povídat si na něj dlouhodobě. Jo, že moc si kontext pamatuje a platíš jenom za ty nový tokeny. Přesně tak, za ty odeslaní. Což se bude určitě hodit v naší AI, český AI, která přepisuje tento podcast taky třeba. Perfekt. No, to jsme ti posílali na testování, že jo? Protože já jsem potřeboval AI, která mě přepíše prostě český podcast, tak jsme nakonec si to přes to API udělali sami. Super. A právě přesně nám to zlevní ty průchody. Jo. Tohle to se ideálně říkají odhad, že by to mělo tak jako 10x snížit tu cenu. No. Paráda. Hele, ještě pro mě byla velká inovace to, že si s tím můžu jako povídat, že ta aplikace, prostě ta oficiální ChatGPT, takže umožňuje to, že můžu vést jako přirozený rozhovor v češtině a že ona mě odpovídá. Konec konců natočil jsem podcast. No, nejenom v češtině, natočil jsem podcast, že jsem měl ChatGPT jako hosta. A teďka dělám to, že jdu třeba autem a připojím si do handsfree ChatGPT a řeknu, hele, předstírej, že jsi Buddha a vysvětli mě základy buddhismu. Nebo jsi Albert Einstein, vysvětli mě jednoduše teorie relativity. A vlastně povídám si s tím třeba jako hodinu, dvě a strašně to baví. Moje oblíbená taky zadání je si přední párový terapeut z Harvardu a pokládání otázky, aby si přišel na chyby, které děláme v svých vztazích. Je. Dokonalý. Jo. A vlastně ty konverzace, které s tím vedu, jsou vlastně, jakože máš naraz v kapse nejchytřejšího kamaráda. Tak tohle třeba pro mě byl taky game changer. Jo, nebo skvěle je prostě učitel angličtiny, nebo jazyka, nebo něco. Já třeba pojedem někdy v únoru, jsem se domluvil s kamarádama, že pojedem do Paříže, tak já si můžu prostě říct, povídej si se mnou anglicky o Paříži. Aha. A prostě naučím se anglicky, naučím se Paříž a v únoru pojedu a budu chytrý. No. Ještě to umí dobře zpětnou vazbu, že řekneš třeba, pošleš tomu e-mail, který vytvořím já, ale řeknu, hele, jak by to řekl native speaker a vysvětl mi proč. A on třeba řekne, hele, jako native nepoužívají prostě clever, ale spíš smart v tomhle významu. A vlastně to učí. Že vlastně přesně si s tomu můžu udělat velmi jako pokročilýho native speakera, učitele, který tě ještě vysvětluje, proč to, co říkáš, je blbě. A to je právě super, že s těma GPT, teďka ty si můžeš těch asistentů udělat takovýhle jako neurekom. A můžeš si udělat jednoho, který ti to vysvětluje, jednoho, který ti to opravuje, třetí, který ti to přepisuje do nějakého jiného stylu a čtvrtý, který dělá něco úplně jiného. Je to skvělý. No. Mně se třeba líbilo, to trošku odběhnu, ale líbil se mi case. Teďka o něm vyprávěl jeden učitel, jak používá ChatGPT v e-mailu, protože tam je to samozřejmě skvělý nástroj, který můžete udělat to, že vám automaticky odpovídá a stvoří odpovědi a tak. A on měl problém, že se mu stávalo, že občas nějaký rodič napsal nějaký naprosto jako slušně řečeno pitomej e-mail, kde on pak jako hodinu mu prostě vyrostla tepovka a nejradši by ho poslal někam a nemohl si to jako dovolit. Takže prostě hodinu to rozdejchával a pak mu teda napsal ten slušný mail. Tak teďka dělá to, že napíše prostě strašně sprostou odpověď tomu člověkovi, pošle ho někam. Tak jenom řekne ChatGPT, jako přepiš to do slušné verze. Do slušné verze a šetří si nervy, šetří si čas a má jako dobrý pocit, že mu to jako vypálil. Jako. Takzvaná ChatGPT pro choleriky. Jo. A já to taky používám, když někdo napíše moc dlouhou zprávu. Typicky, že jo, přijde mi někde na Instagramu nebo do Messengeru, prostě dlouhá zpráva a mě se to fakt nechce číst, to ale je. Musím to přečíst, abych posoudil, jestli to je důležitý nebo není. Že jo. Tak to dám do ChatGPT a zjednodušně to do dvou odstavců nebo do dvou bodů. Stačí napsat teledr a on už pochopí, co chce. Jo, tak geniální. Hele, jaký tohle má dneska už vliv na trh práce? Už jsou nějaký data, že by třeba copywriteri nebo nějaký jako průměrní grafici, jako už to ovlivňovalo jejich živobytí? No, slyšel jsem o jedné české firmě copywritingové, která vyhodila snad 70% lidí. Takže tam ten dopad byl značný. Tý grafice, tam asi záleží, co prostě ten dotyčný grafik dělal. A pakliže je to jako skutečný grafik, který umí něco jako vytvářet, tak tam stejně
spíš mu to dá nějaký jako pomocný nástroje, tak aby byl jako efektivnější. A skvělý, co jsem se bavil s těma grafikama, protože jsem školil i v nějakých jako DTP studiích a podobně, a bavili jsme se, jak to vlastně používají, tak pro ně je to skvělý, že jim to sníží ten čas, kdy nejdřív jako x hodin jako dumali nad tím prázdným papírem, co vlastně udělat. Tadyhle si nechají udělat, vlastně nadhodit 50 myšlenek, jedna z nich se jim prostě líbí a tu už pak jako rozpracovávají a pracují jako grafici. A mnohem víc díky tomu času můžou věnovat tý jako skutečný jako invenci a tomu, co, v čem jsou vlastně dobrý. Takže tam si na to zatím nestěžujou, ale samozřejmě pak autorský práva a tak dále, ty, tam, kde jsou jako naučený ty lidi, kteří dostávali namalovanou za svůj úžasný malby a teďka je generuje Midjourney a podobně, ty asi no. Úplně spokojený nejsou. No. Hlavně se líbila kampaň, kterou udělal tuším Fiverr, že hodně to trendovalo na LinkedInu, že tam byly taky fotky těch grafiků a překladatelů a bylo tam AI took my job a malým to the next level. Jo, jakože že vlastně jim to sebralo, nebo prostě to blbě překládá, ale že jim to jako změnilo práci a že to spíš posunulo, že by jim to sebralo. Tak myslíš, že to je jenom jako pozitivní výhled, jakože, a že ta realita bude prostě horší, protože můj odhad je opravdu, že to s trhem práce zamává, to konec konců ta studie IBM, kterou jsi taky několikrát sdílel, kde říkají, že do 3 let asi 40% pracovního trhu se bude muset nějak přeškolit, doškolit. Tak jak je tvůj odhad? Respektive tam ještě je to trošku ještě jinak, kdy oni se ptali, teďka nevím, 3 nebo 6 tisíc nějakých CEOs a rozdělili si je nejdřív na ty, kteří už s AI něco dělají a ty, kteří s AI něco nedělají. A s tím, že ale dejme tomu ta půlka, která už si něco s AI dělala, tak vesměs jako 85% z toho bylo, že jim to třeba pomáhá odpovídat na ty e-maily. Jo. Takže všichni jsme na začátku, jak si říkali, jo, prostě je to tady rok. Když to rozdělili, tak byl značný rozdíl mezi těma, kteří už něco zkusili a ty, kteří vlastně to ještě do firmy vůbec neskoušeli. A právě ty, kteří to zkusili, tak přesně 75% z nich říká, že do 3 let budou muset minimálně 30% zaměstnanců jako minimálně vyškolit. A pak jsou tam vlastně ještě tabulky, v jakých jako odvětvích se to bude měnit, protože samozřejmě, já nevím, customer care a podobný, kde to může naprosto skvěle a jednoduše odpovídat v tónu té společnosti. Nebude to dělat chyby, že jo? Chyby to taky bude dělat, ale to dělá i člověk. Ale, ale je strašně jednoduchý v zásadě na pár řádků udělat asistenta, který dokáže jako skvěle odpovědět na 60-70% takových těch nejběžnějších dotazů. A najednou vám prostě klesne ta zátěž na ty vaše lidi fyzický na 30% a ty najednou pak nebudou mít čekačku 20 minut, ale minutu a lidi budou spokojení a je to win-win. Jsem teďka zrovna minulý týden měl přednášku na fakultní nemocnici Olomouc o AI a vlastně bavil jsem se o tom, že třeba doktorům, jakože to může usnadnit nějakou tu část toho dotazování, ale pak budou mít víc času na toho pacienta jako takovýho, což je problém zdravotnictví. Jasně. Takže by to mohlo zlepšit tu péči právě tady v tom. Jo, ale je tam v mnoha těch jako lékařských kruzích je prostě proti tomu jako principiální odpor, protože samozřejmě se toho bojejí a jako nedůvěřují tomu a tak, ale ona to může být typicky ty doktoři AI, která pomáhá identifikovat rakovinu ve snímcích z prsu třeba, tak tam platí pravidlo, že to vždycky by měli vidět dva doktoři. Prostě doktor má 85% úspěšnost, AI má 85% úspěšnost, ale když smíchají prostě to AI a toho doktora, tak se dostanou nad 90%, protože prostě AI vidí trošku něco jiného než ten doktora naopak. A skvěle se to jako doplňuje. No a není to to, co sdílel Honza Kulwajt, že vlastně jakoby je období číslo 1, kde lidi jsou lepší než AI, pak období číslo 2, že ten člověk a AI jsou tak jsou jako stejně, jako třeba v šachách,
A pak přichází třetí období, že ta AI toho člověka úplně násobně převálce, už ho nikdy nepotřebuje. Singularita, no. Nejsme jako i třeba v tom rozpoznávání těch snímků taky blízko tomu, že prostě teďka ten doktora AI jsou těch, jak říkal, 85, ale prostě brzo to AI bude jako násobně lepší než ten doktor. Určitě to tam jako dospěje, ale stejně pak jako bude potřeba ten doktor ještě aspoň nějakou dobu, který tam víme ten kousek, jestli to je maligní nebo benigní, a pak to bude muset nějak asi vyříznout, ozářit. Asi bude ten doktor, který ještě bude člověk vymýšlet ty léky, byť už s tím samozřejmě taky pomáhá AI, že jo, identifikovat ty různý léky. Mm. To nejhorší, jako v tomhle tom, co se nejhorší může stát, je, že budeme mít umírat, jo, což vlastně asi není špatný, nebo není špatný, je to otázka, jestli to samozřejmě v nějakém dlouhodobém horizontu to může být jako katastrofa, ale tohle může pomáhat, no. Hlavně podle mě jako je potenciál tam změnit to, co vlastně ty doktoři dělají, a aby se zaměřili na tu skutečnou jako pomoc a komunikaci s tím člověkem, protože často je to jako psychosomatický a řešit tyhle problémy, aby vlastně ten human touch. To, že prostě ten pacient má pocit, že se mu někdo věnuje, že ho konečně někdo poslouchá. Jo. Tak to by tomu systému mohlo pomoct. Mám pocit, že celá ta jako homeopatie a podobně, tak celý její úspěch je založený na tom, že ten homeopatik se vám jako věnuje, na rozdíl od toho doktora, který vám jako ve dveřích řekne, tadyhle máš léky a vypadni. To má, myslím, že Richard Dawkins, když si natočil takovou sérii, že tam právě tohle to měřili, že ten homeopatický, jako v ozovkách velký lékař, takže má třikrát víc času než v tom britském normálním systému. A že to je přesně jedno z těch vysvětlení, proč možná ty pacienti pak jako říkají subjektivně, že mají pocit, že jim to pomohlo víc. Což samozřejmě pak na těch velkých datech je vidět, že tam je placebo efekt a nic víc. Ale dobrý placebo efekt. Ale placebo je taky dobrý, že jo? Prostě pakliže... To byly takový ty výzkumy, jak dávali to placebo na ty lidi s tou dlouhodobou bolestí, tak jim to prostě pomohlo, to placebo. A nic jiného jim nepomohlo, tak je to vlastně dobrý, no. Jasně, no. Pokud si tím pak neléčíš něco, kde existuje jako opravdu lék, který funguje, jakože třeba když si pak placebem jdeš léčit rakovinu a zemřeš, tak to je trošku blbej use case. Vyčudat rakovinu, nebo to. Vykadit rakovinu. Jo, to je samozřejmě blbost. No, ale jako why not, no. Problém je samozřejmě, že ty testy, když se řeší ta účinnost těch léků, že, tak se měří vůči placebu, že, takže to placebo pak jako ten placebo lék nemůže být dobře, protože je placebo. Hele, pojďme si možná shrnout jako na jedné straně nějaký pozitivní věci, co nás čekají. Kdybys ty prostě měl trošku se zamyslet jako na tou budoucností, tak co AI dobrýho přinese třeba v horizontu 5-10 let? Jako co jsou ty směry, které vidí, že jsou perspektivní, kde AI prostě nám bude zlepšovat život? Největší změna podle mě bude v tom, že lidi budou víc dělat ty věci, kde je ta jejich skutečná jakoby přidaná hodnota toho člověka. Že to není o tom, že dělá repetitivní, nudnou práci, ale ještě asi dlouho budou prostě oblasti, kde ten člověk jako takovej má smysl ho jako využít jako člověka. Tam ho to ještě nějakou dobu nenahradí. Byť samozřejmě zase, jo, prostě v automobilkách taky už prostě v moderní automobilce už nevidíte pomalu člověka, už to taky dělají strojové. Ale bude se to víc přesouvat samozřejmě do segmentu služeb, to platilo vždycky. Ona je to v podstatě pokračování té průmyslové revoluce, nebo tak, jak to bylo před, já nevím, 100x lety, taky tady byly nějaký ty ludité, že jo, který jako brojili proti tomu. Zapalovali tkalcovský stroje. Přesně tak. Tak určitě jsou tady takovýhle ludité, já se s nima setkávám na školách někdy, který by všechno nejradši zakázali. Ale můj kamarád, teďka jsme se potkali v Brně, a on mi říkal, že jeho dcera chodí na jeden z prestižních brněnských gymplů a že mají zakázáno jako studenti používat ChatGPT. A bavili jsme se o tom, jako jestli by to náhodou nemělo být přesně opačně, že by ty studenti měli být podporovaní, aby to
používat. Co si o tom myslíš? Jako, to je právě ukázka nějakého ludictví, ne? Jako na školách zakázat generativní AI. Jo, no navíc prostě šílená, zaměřená na ty děti, že? No já právě chodím právě i po školách dělat přednášky pro učitelský sbory primárně, a kde jsem vlastně od těch ředitelů jako žádaný, ať právě vysvětlím, proč by se to jako nemělo zakazovat. Mm-hmm. A kde ono je to strašně jednoduchý, že jo? Prostě jakmile to nejhorší, co by se jim mohlo povíst, je, že by se jim to jako podařilo nějakým způsobem zakázat, protože pak by ten student vyšel tu školu a byl by naprosto jako k ničemu na trhu práce, že jo? Protože prostě pak, když se bude umět ty věci, který místo něj bude umět AI, no tak čemu ho někdo bude potřebovat, že jo? Když to místo něj může dělat AI. Prostě ať ty studenty učí ty věci, kde ho ta AI jako neumí nahradit, nebo ať ho učí hlavně ty kompetence, které jsou důležitý pro život bez ohledu na ty znalosti, prostě spolupráce, sebeprezentace, zvládání stresu a podobné věci. A to, jestli se tyhle ty kompetence bude učit na 30-letý válce, nebo ho 30-letá válka nezajímá, chce se tu kompetenci učit na, já nevím, kytičkách, protože ho baví kytičky a někoho jiného baví fyzika, tak to je za mě ten správný přístup, učit tyhle ty jako soft skilly. A tam ta AI může být skvělý pomocník, může pomoct těm lidem jako být tím jako parťákem, protože spousta dětí má problém ve třídě zvednout ruku, že jo? Protože buď si budou připadat jako šprti, nebo naopak prostě řeknou nějakou blbost a oni se bojí té chyby. Jasně. A celý český školství je hodně jako postojí na strachu z chyby, že jo? Protože ty píšeš diktát, 99% těch věcí máš dobře a červeň máš podtrženou tu jednu, co máš blbě, že jo? Tak. Takže zaměření na chyby. Z té studie IBM tam si vzpomínám, že vlastně oni říkali, že budou klesat ty STEM skills, což je science, technology, engineering a math. A že právě top 4 tak budou prioritizování, práce v týmu, co tam bylo dál. Nějaká asi prezentační, že jo, dovednosti nebo něco takového tam určitě bylo. Nepamatuji si přesně, ale... Jo, pracovat agilně, agilita, schopnost adaptibilní práce. Mám tam k tomu článek. No, ale vlastně tohle školy neučej. No, některý ne. Já třeba... Většina ne. Tak já dělám, že jo, už jsme to jako řekli, co dělám. Tak já píšu ty články, kromě toho školím jak jako individuální lidi, tak školím firmy, anebo právě i školy. A jedním z těch mých klientů jsou z CIO školy. Tak z CIO školy jsou osvícený. A tam právě jsou zaměřený právě na ty kompetence a ty mají asi 20 škol a tam to dělají jako skvěle. No. Ondřej Štefl tady byl jako host. Jo, viděl jsem. A je to jako neuvěřitelný. Hlavně ty lidi i v té firmě, to je jako nejzkušenější ze všech firm, i kde jsem byl, tak to z CIO je skvělý, ty lidi vevnitř všichni mají chuť něco dělat, probíráme, co tam, jak to tam vylepšit, každý týden tam mám školení na nějaké novinky, super. Hele, prošli jsme to pozitivní užití, tak možná trošku toho negativního, protože furt jsou lidi, kteří z AI mají asi oprávněně strach. Myslím si, že krásně to bylo vidět před slovenskýma volbama, kdy den před volbama se rozšířila fake news, že progresivní Slovensko chce zdražit pivo a bylo to generovaný AI, tak to byla taková první vlaštovka, jak asi budou vypadat třeba volby amerického prezidenta za rok, že AI bude už ty volby ovlivňovat, tak jako třeba to ovlivňovaly algoritmy sociálních sítí. Tak co bys k tomu řekl, jako, jaký jsou ty hlavní rizika, z čeho mít oprávněně strach? Každý by si měl jako zamyslet, jako aspoň trošinku malinko si k tomu načíst něco, ať ví, jak to jako vypadá a funguje. A měl by se jako zamyslet nad svým životem, nad svojí prací, co vlastně, jak by ho to mohlo nahradit. Protože jako budou tady opravdu jako situace, kdy pakliže se to nenaučí a nebude to používat ke své práci, tak najednou jako výrazně poklesne jeho produktivita oproti těm, kteří to umět budou. Jo, jak to je ten citát, že AI nenahradí lidi, ale lidi, co budou AI používat, nahradí ty, co ji používat nebudou. Přesně tak. Máš to v hlavičce stránky. Nebo... Přesně tak.
A to mi přijde jako naprosto jako trefnej citát, protože tak to je. A já ostatně jsem se tomuhle začal věnovat loni, kdy já nevím, 25 let jsem dělal marketing pro spoustu firem, onlineové věci, dělal jsem šéfa vývoje webů a aplikací a analytiky a takovéhle věci, dost jako pokročilé věci. A já jsem stejně loni prostě dostal jako pocit, že vlastně se může klidně stát, že za rok budu jako naprosto nepoužitelný, protože tady budou jako AI, který to budou řešit. Takže jsem si říkal, OK, tak já se začnu teďka tomu AI věnovat, abych to jako uměl dělat líp. No, pak jsem do toho zavřet, takže jsem tam těch 16 hodin neměl celý týden. A proto jsi tady. A dělám už jenom to AI, jo, ale je to zase, hodí se to, když pak přijdou, teďka třeba na tom školení jsem měl lidi, kteří právě dělají weby nebo dělají e-shopy, a tak jim právě můžu poradit i s těma jako třeba implementace AI do SEO analýz a podobných jako věcí, takže to se hodí, nebo při vývoji a tak. Ale takže vrátím se k tvý otázce, prostě co dělat. Určitě v první řadě se zamyslet, jestli náhodou nedělám něco nějak, co by mě jako mohlo v blízký budoucnosti nějak ohrožovat. Ale ty jsi říkal, že budeš dělat taky podcast, takže podcasty to nebudou, že jo? Podcasty ještě chvíli budou fungovat, takže si povídáme my a ne naši avataři. No, ale už jsi taky měl podcast s AI. No, někdo mě říkal, ať tam příště nechám dvě ty AI mluvit na sebe, jo? Jo, jo. Už taky tam nebudu potřeba brzo, no. No, můžeš ho natrénovat, dáš mu svý rozhovory, ona se to naučí, jak budeš mluvit ty. Já tam dám ty svoje, že jo, budu si povídat ty dva. A pak zjistíme, že to je chytřejší, vtipnější a umí to mluvit líp než my. Tak to v mém případě není těžký. Ne, ale tak jako reálně mě překvapilo, jak vlastně dobře to mluví. Jakože fakt ta čeština je jako, že máš pocit, že i tam jako se nadechuje, nebo že tam jako přemýšlí. Že to fakt není takovej ten strojovej, prostě, co bylo dřív, že to prostě znělo na pěst. Že ta konverzace je docela jako jak s člověkem. No a to, tenhle ten je ještě takovej, ten má ještě jako to, co je v tom ChatGPT v té mobilní verzi, je ještě takový jako přihlouplý, že třeba když má čísla, že jo, tak je, začne jo. Říkat blbě, nebo občas sklouzne k něčemu, ale třeba Eleven Labs, co mají přepisy, tak to je úchvatný. Já jsem si zkoušel, vzal jsem nějaký... Eleven Labs, jo? To mají nějaký pokročilejší syntetizér. Ale teda zvládá to jako kratší odstavce, jako je to natrénovaný na jako odstavcích, takže dělat po kůzkách, až to budeš dělat doporučení. Ale já jsem si takhle zkusil dát svůj článek, a nějaký dal jsem si ho do Claude AI, což je něco jako ChatGPT, jenom to umí zvládat jako delší texty. A řekl jsem mu, a udělej mi z toho jako podcast. Tak mi z toho udělal prostě podcast, jako že to nahradilo tím tou přímou řečí a tak. A pak jsem to dal do toho Eleven Labs a krásný. Ale bylo to takový jako nudný, že jako prostě ten jeden člověk, který prostě 5 minut něco říká, tak se to blbě poslouká. Tak jsem pak řekl, tak a teďka mi z toho udělali jako rozhovor dvou lidí a dal jsem to právě do toho podcastu, jak se tam střídali ty dva hlasy a to bylo boží. Jako to se, ale na to bych se prostě koukal, poslouchal. Tu jsem zaregistroval, že takhle někdo dělá podcasty o vědeckých studiích, že tomu dá vědecký paper a řekne udělej mi z toho rozhovor dvou lidí o tom vědeckém paperu a uděláš to audio podcast. A celý je to AI a vlastně na konci máš prostě podcasty o vědeckých studiích. Jo. A nebo no. To, jak dělali ty podcasty s těma mrtvýma lidma, že? Jak je podcast se Stevem Jobsem, jak by vypadalo, kdyby Jobs byl u Rogana. A vlastně se to dalo poslouchat. Jak to je ten rozhovor, tak to docela jako si za chvíli zvykne, že to není tak zlý. Jo, je to fakt super. Překvapivě to zvládá i češtinu a mně se ještě líbí, že si tam, můžeš si tam dát hlasy, jaký se ti líbí. Takže já mám pár jako oblíbených autorů z různých, nebo těch, co předčítají audioknížky, tak si tam dám ten jejich hlas a má to pak jako krásně. To jde, jo, už. Jo. Můžeš tam dát i svůj hlas samozřejmě. Fakt, jo? Jo. Aha, no, tak to je úplně ideální. Tak no. Já budu dělat bonusové epizody AI generated. Viděl jsi to teďka s tím Davidem Attenborough? Ne. Naprosto doporučím, taky se na to koukněte. Dáme pod video odkaz. Jo.
chlapík udělal aplikaci, dokonce k, online jako ke stažení ten kód, kdy právě napojil rozpoznání obrazu a Eleven Labs hlas Davida Attenborough. A on tam něco dělá a ten David Attenborough ho tím, jednak tím svým hlasem, ale i tím, jak on jako povídá o tom, jak ty zvířata jsou na té tý, tak přesně tímhletím stylem to je celý jako naformulovaný, jako výborný, výborný. Ale technologicky se blížíme do doby, kdy Karel Gott bude opět vyhrávat slavíky, protože dokážeme generovat i hudbu, písničky, že jo. Tak co ty, jako jsi v Pirátské straně, pokud vím stále. No tak, předseda Pirátu na Praze 11. Tak co autorský práva, protože vím, že Piráti nakládají velmi volně, nebo volnějíc než to, tak co se ale ty myslíš, jako má smysl řešit autorský práva v době AI a jak? Já se přiznám, že možná nezdílím úplně všechny názory na autorský práva s Pirátama, možná. Já se jako autorských práv cením, protože prostě pak, když někdo přinese něco nového užitečného, tak určitě má smysl to po nějakou dobu chránit. Ale je to právě o tom, no, jako musí jako přinést něco užitečného. No. Nejhorší jsou pak právě naopak ty, kteří si patentují a chrání něco, kde mají jakoby nulovou přidanou hodnotu, ale pak kvůli tomu popotahují ty, kteří něco jako dělají. Tam na to má krásný přednášky Petra, že, kdy právě ukazuje, že vlastně cokoliv, co vygeneruje AI, tak není patentově chráněný nebo autorsky chráněný, protože prostě tam neměl tu přidanou hodnotu ten člověk. A tak to jako je. Zároveň ty modely, které jsou natrénované na nějakých těch jako autorsky chráněných obrázcích, tak a textech. Nenom obrázcích, textech. Říkám, ChatGPT znáš knihu Konec prokrastinace a on mě říká, jo, to napsal Petr Ludvík. Já říkám, já jsem Petr Ludvík. Pokládání otázky jako můj nadšený fanoušek a ono to mělo jako hlubokou znalost mé knihy. No. A v životě jsem na to jako nedal. A ty můžeš dát třeba odstavec nebo dva svého textu a teďka dej pokračuj a ono ti to bude psát pokračovat. A tímhle se dá jako velmi jednoduše rozpoznat, že se to naučilo na té knize. A takhle je tam třeba, já nevím, prostě Harry Potter, že jo, celý a podobný ty. Oni, to je teďka několik autorských sporů, že jo, u různých soudů. V Americe, že New York Times to hodně řeší, že taky zjistili, že tam mají prostě svoje texty. A myslíš, že je reálný, že budou po OpenAI vyžadovat, aby ten model úplně smazali? Protože ty to jako nenaučíš, že jo? Tak zrovna včera jsem čet nějaký jako výzkum na téma, jak jako odnaučit, že možná nějaký techniky se jako podaří. Takže možná, když bude ten tlak, aby to odnaučili, tak možná přijdou na nějaký techniky jako odnaučit. Ale v tuhle chvíli jako oficiálně jako nikdo neví spolehlivý způsob, jak to jako odnaučit. Takže se právě spekuluje, že budou muset ten jako model smazat a začít jakoby znovu s těma datama, na který mají nějaký souhlas. No je otázkou, jestli jak moc je to vlastně dobře, špatně. No právě, jestli to celý ten obor zase zbytečně jako neposune někde dozadu, jakože by to možná byla škoda. Na druhou stranu asi možná by třeba vymysleli nějaký model toho, že by se mohli třeba o ty příjmy podělit s těma autorama. Jo. To teďka dělá jedna ta fotobanka, že přesně udělala, natrénovala si vlastně modely nad fotkama, A říká, že ty fotky a nabízí ho zákazníkům a ty fotky, které byly generované na základě nějakých prací, nějakých umělců, takže pak těm umělcům bude dávat nějaký share. Jak moc to bude fungovat, nevím. No. Ale jo, je to určitě jedna z těch cest. Další věc je, že i kdyby to nakrásně Evropa nebo Amerika jako udělali, no tak co Číňani, že? A podobně. Že? Ty, no, to je velká otázka, no přesně. Jako, jestli my si tady zregulujeme, možná řekni, jako EU a Komise Evropská, tak plánuje nějaké regulace. Má to vůbec smysl v době, kdy se VPNkou připojíš někde do Ruska, do Číny? A... Jo. Ale má, oni zase, jako ta Evropská unie nejsou úplní hlubci a to, o co se primárně snažej, je rozlišit ty uplatnění AI, které jsou nějak potenciálně
nebezpečný, ohrožující. Aby jsme prostě nedospěli do stádia, kdy AI rozhoduje o tom, jestli někdo dostane kredit, jestli se dostane na nějakou školu, podobné prostě věci, jo, které si klidně dělají v Číně, ale prostě tady v Evropě nechcem a chceme tyhle si pravidla mít, protože jsme prostě takováhle společnost. Takže tohle je teďka ta primární snaha toho AI aktu, nad kterým pracuje Evropská unie. Druhá věc je pak samozřejmě, že máme právě nějaký autorský práva, máme to trošku jinak než té Americe. Tam to bude trošku složitější, ale nějaká ochrana je asi v pořádku a hold prostě stejně tak jako tady nebudeme mít asi v ulicích kamery rozpoznávající lidi a přiřazující kredity podle toho, s kým se jako vidíte a podobně, jako mají v Číně, no tak to bude asi to samé v těchto technologiích. No. Mm. Ale myslíš si, že jde nějakým způsobem jakoby těm AI výstupům dávat nějaký vodoznak nebo nutit třeba sociální sítě, aby označovali obsah generovaný AI? Protože za mě... Mně přijde, že vždycky dokážeš udělat AI, která ten vodoznak z toho odstraní, ne? Že to je taková slepá větev. Tak můžeš to jako chtít, aby to tam ty lidi dávali a pak když dokážeš rozpoznat, že ten člověk prostě tam dal 100 fotek a z nich jako 90 si seš na 80% jistý, že to bylo AI, tak ho zabanuješ. Jo. Takže ona to nějakým způsobem, ona to nebude fungovat 100%, ale ono to nemusí v těch nástrojích fungovat 100%. Takže, tak hlavně, jak to funguje líp než označování jako nějaký hate speechů a tak, protože mě často jsem dostal ban za úplně jako... typický screenshot něčeho, říkám, tak s tímhle nesouhlasím a oni tě zabanujou za to, co tam v tom screenshotu. No. Ale jako v tomhle musím říct ještě zlatý Facebook. Já mám problém u jednoho Twitter účtu, kde tam prostě neexistuje teďka support, jo, jak tam vyhodili všechny ty lidi. Tak prostě kliknete na support a skončíte na 404 stránce jako neexistující a podobný a nedá se jim dobrat, prostě je tam něco, co nefunguje a nedá se to. Dneska jsem četl, že skupina firm jako Disney, Netflix tuším a tak dále, jako všechny ty streamovací platformy se oznámily, že přestala inzerovat na X. Oprávněně asi. Tak co si myslíš vlastně k tomu, že ty jsi na Twitteru, na X, tak kam to míří? Nebo jako, co ten Musk s tím jako dělá? Nebo... No, to je výbuch, no. Jako, já mám ten Twitter strašně rád, protože prostě v té komunitě těch jako datově analytických lidí, kde jsem se jako hodně pohyboval, tak tam to byl skvělý kanál a není tam nevykecávali se tam ty lidi o kravinách. A teďka se to mění, no. Uvidíme. Zatím tam jsem. A zatím jako udělal jsem si Blue Sky, ale tam mám asi 3 lidi, kteří mě sledují. A když tam něco nazdílím, tak na Twitteru má desítky sdílení, na Blue Sky jeden. Z těch 3 lidí jeden ti to nasdílí. Jo, takže to je jako zatím takhle není, no uvidíme. No. Mám poslední 2 témata. Myslíš si, že ty velký jazykový modely, jestli jsou nějaká předzvěst té AGI, té obecné umělé inteligence, a jestli tam vůbec míříme, co si o tom myslíš? No je to zajímavý, protože on vlastně nikdo neví, co je to inteligence, takže je pak jako těžko říct, jestli ta umělá inteligence už je jako inteligence nebo není. Ona se, že původně se myslelo, že ta obecná umělá inteligence jako vznikne, že se jako naprogramuje nějaká inteligence a pak se dají nějaký ty chytrý knihy, na kterých se jako naučí. No a ona je to přesně naopak, že se jí dali jako úplně všechny knihy. Žádná inteligence se nevytvářela, ale ona vznikla na tom, že se naučila prostě na těch textech reagovat tak, že nám to přijde vlastně inteligentní. Že by to nějaký Turingův test splnilo, že jo? No, co Turingův test, ale já na
dělali test, že tomu dali asi teďka nevím 30 různých testů, ale jako maturitní, chemický, jasně, fyzikální, blablabla. Na Stanford přijímačky a tak dále. A GPT-4 snad, já nevím, 80% z nich splnilo na minimálně 60%, takže prostě ty lidi byly lepší, nebo ty AI byly lepší než 60% lidí, těch studentů, který prošlo, že jo. Takže to je jako neuvěřitelný. A doteď jsme v podstatě měřítko inteligence tady bylo, jestli máte jako, jestli jste udělali maturitu, že jo? No jasně, nebo v Americe SAT testy, že jo, SAT score. A tadyhle najednou to jako udělá AI samo, že jo? No. A to je pak ta otázka, mimochodem ještě se vrátím k té škole, že jo? Protože ona se dá samozřejmě na to koukat jako na nástroj, kdy prostě kdysi bylo logaritmický pravítko, pak se prostě brojilo proti kalkulačkám, pak teda kalkulačky povolily, pak ale trvalo dalších jako 20 let a ještě dneska prostě někde nepovolují kalkulačky ani u maturity. No a teďka my, když budeme učit ty děti to AI, aby využívali teda, no, tak... Ale oni ho pak nemůžou použít u maturity, že jo? Takže my je musíme naučit něco, aby pak dokázali odpovídat u maturity. A pak je vlastně otázkou, jestli u těch maturit vlastně testujeme, měla by to být zkouška z dospělosti, že jo? Tam by mělo být jako ověřit, jestli jsou uplatnitelný v životě. A jestli my prostě ověřujeme, že vědí, kdy byla napsaná Zlatá bula sicilská a jak vyvraždili Slavníkovce a co to jsou Kruhoustí. Tak je to... Tak jim to vlastně v životě nic nedá, že jo? No, tak když si vezmu, tak nejvíc hodin bylo věnovaný literatuře. A jako když bys mi někdo napsal, co napsal František Halas, nebo ani nevím, jestli to byl František už, jo. A teď vím, že jsem věděl jako všechno, co napsal, ale použil jsem to přesně naposled u té maturity. Od té doby ani jednou. Jo. A teď je otázka samozřejmě jasně, trénuje ti to nějak paměť, mozek, přemýšlíš nad tou kulturou. Ale to stejně by si mohl trénovat právě s tou AI nad něčím, co tě třeba zajímá, čemu se chceš v životě věnovat. Je to tak. Jo. Vůbec... Je jasný, že jako lidi musí mít nějaký jako obecný přehled a je děsivý, že vlastně spousta dětí, já mám 17-letou a 14-letou dceru, a je pak jako děsivý, když člověk jako nějak zaslechne, že tyhle děti třeba neví, co to byla prostě, já nevím, 1968 a podobné jako věci, nechápou ten kontext a co to vlastně znamenalo. Mm. Ale právě díky té specializaci, ten největší přínos, který ta AI může mít, je ta perfektní specializace, personalizace výuky, nebo individualizace, mají rádi učitelé slovo, výuky, kdy těm dětem dáte prostě mnohem víc prostoru dělat to, co je baví a to, co chtějí. Díky tomu je ta škola bude bavit, více budou učit, budou to líp umět, ale prostě hold, ten člověk, který ho nebaví ten dějepis, tak bude umět jenom ten základ. No. Já s celou dobu přemýšlím nad Františkem Halasem. František Halas, torzo naděje, ale vůbec nemyslím něco takového. Jenom mě to tam takhle jako cvrklo. Můžeme se zeptat, že chytí. Ano, jo. Ano, prosím, ano. To je přesně takhle, nad tím je potřeba přemýšlet, že když něco nevíš. Mě spoustu lidí říkalo, jako jestli AI nesníží kreativitu, zvídavost, ale já v tom vidím pravý opak. Jo? Přesně. Prostě něco nevíš, hned se zeptáš a hned se vzděláváš. Samozřejmě klasická škarohlícká argument je, co ty halucinace, že jo? Jakože nemůžeš to používat na 100%, my se zeptáme František Halas, co napsal, ono ti to něco napíše a když se tebe zeptám, co František Halas, co mi řekneš? Torzo naděje. No a třeba halucinace, jo? Třeba to jenom bylo něco od někoho jiného, že jo? A zpěv úzkosti. Torzo naděje, zpěv úzkosti, to mě tak jako... Jo, já o těch halucinacích učí, tam jde o to... Tam jde o to, ten největší problém je, že spousta lidí vlastně nechápe, co to ty AI nebo ty generativní jazykové modely, co vlastně dělají, kdy oni si to pletou furt s Googlem, jo, který prostě má tam toho Halase celého, tak jasně, jim to je schopný jako odříkat. Ale tenhle ten model je jenom jako pravděpodobnostní model, který jako ví, jaký by mohlo být další slovo, že jo? Ten nemá tu pravdu, jo? On umí jako generovat texty. Je to skvělý kreativní nástroj a je naprosto skvělý tam, kde potřebuju kombinovat nějaký informace z různých zdrojů dohromady, kdy
Pakliže chci jednu informaci typu František Halas, jestli je to teda ten František, tak, tak mnohem lepší zdroj je ta stránka Wikipedie u Františkovi Halasovi. Ale pakliže budu chtít, jako udělej mi porovnání Halase Hrubýho na dalších, který vůbec nevím, tak a z různých jako hledisek. To znamená, budu chtít vlastně vrátit něco, kde, co neexistuje, co bude ten nový obsah, tak potřebuji něco, co mi to vygeneruje. A na to jsou prostě skvělí. A pak, když to použiju správní nástroje, tak oni mi tam dají i vlastně odkazy, odkud čerpají tu danou informaci, takže já si ji pak můžu ověřit. A je to pak právě to, co učím ty učitele, aby uměli používat ty nástroje správně, aby třeba ten žák mohl tu AI použít, ale aby pak musel udělat reflexi. Co třeba, kde se ta AI spletla, kde s ní nesouhlasí, kde, co by třeba on doplnil a udělat tohle z toho? Hele, mně se teďka stalo, že mě někdo psal, že zmiňuji jako resveratrol na dlouhověkost, že to jako už, že k tomu nejsou studie. A já jsem použil Google Bard, který je napojený na Google Scholar a doteďka jsem to používal na jakoby vědecký studie. Tak píšu jako, vrať mě všechny metaanalýzy za posledních 5 let na téma resveratrol. A Google Bard prostě úplně sebevědomě mě tam hodil prostě abstrakt, přesnou citaci, já jsem takhle skopíroval, poslal jsem to tomu člověku, jakože vyřešeno. A on mě píše za chvíli, hele, ta studie vůbec neexistuje. Jo, jo. A vlastně on si dokázal vyhalucinovat fakt jako celý abstrakt, přesnou citaci, metaanalýzy o resveratrolu, jak to je super, jo, která neexistuje. Takže na to velký bacha. Já si myslím, že Google Bard je trošku přesnější v tomhle tom, ne, ale jako není. Bard je jako nejvíc halucinující i ve všech jako testech, než všichni ostatní. Notabene ještě v češtině, kdy v češtině on implicitně používá ještě ten starší Lambda model na rozdíl od Palmu, který používá v angličtině. Dá se nicméně ten Palm vynutit i v češtině, kde mu napíšeš, od teď používají jako model Palm, tak to vrací trošku lepší jako výsledky. Ale furt to stojí za prd. Já vždycky ukazuju, že napíšu třeba co se stalo v prosinci 2023? Aha. A on ti přesně řekne, že 7. prosince 2023 jsme uzavřeli mezinárodní smlouvu s něčím. Prostě, no. Jako, úplná halus. Jako trefí se to, že 24. prosince jsou Vánoce. To jako se trefí. Hele, jeden z těch argumentů, že se používá, že jako tyhle velký jazykový modely, že to je pouze stochastický papoušek, tak mně přijde, že když jsem tomu třeba dával vysvětlovat vtipy, který evidentně nikdy se to na tom neučilo, můžeš vybrat jako novej vtip, třeba teďka, takže on pochopí ten humor. Tak co bych k tomu řekl? Jako je to pouze stochastický papoušek? Nebo je tam něco víc? A co je to víc, co tam je? Teda? Já bych se ptal opačně. Jako nejsme náhodou my taky stochastický papoušci, jestli prostě taky jako mluvíme to, co jsme se naučili od svých rodičů, od svých učitelů, z knížek, který jsme četli, co jsme viděli. A to dohromady jsme generativní modely na to, co si tady povídáme. Jenom jsme možná jako rychlejší než ten ChatGPT, ale to je taky jako otázku asi spíš měsíců, než nás tenhle dožené. Takže je to otázkou. A vlastně nevíme, si myslím. Jakože klidně se prostě může stát, že stejně tak jako my dokážeme být kreativní a vytvářet nějaké nové věci, tak to taky vytváříme prostě na základě toho, co jsme se dozvěděli a možná takhle bude kreativní i AI. Ostatně, proč by nebyla, že? Ostatně vlastně byli teďka ty zkoušeli, teďka nevím, New York University nebo někdo takovejhle zkoušeli dávat právě kreativní testy, že vytvářet nějaký kreativní nápady a nechali to ověřovat jako business lidma. A měli tam jako lidi versus AI. No a ze 40 top nápadů bylo 36 prostě AI vygenerovaných. Hmm. Jako proč by ne? Že? Proč by ta AI kreativita měla být něčím horší? Krom toho, že máme nějaký ten antropocentrický bias, že si myslíme, že jako, nebo já si to nemyslím, ale většina lidí si myslí, že teda když to je vytvořený člověkem, že tam je nějaký jako z toho orákula nějaká prostě speciální esence. Jo. Ale ona tam asi není, že jo? Jako když můj oblíbený příklad je, jak brali profesory vážné hudby a dávali jim porovnávat jakoby AI generovanou vážnou hudbu a hranou normálně lidma a ty profesoři vážné hudby nebyli schopni rozpoznat, jako, jestli to bylo AI generated nebo hraný lidma. Tak jo. Tam prostě už narážíme na to, že pokud i expert nepozná, jestli to je AI nebo není, tak jako čím ta kreativita je v tom případě jiná? A hlavně víš co, pak taky
Prostě když se zeptám jako 100 lidí na ulici, ať mi řeknou něco o já nevím, teorii relativity, tak prostě já si, jako jestli tam najdu jako jednoho, který mi tam jako řekne něco smysluplného, bude jako dost. A takže když bych vzal jako průměrnou halucinaci lidí na nějaký dotazy, no, tak si myslím, že bude jako mnohem jako horší než nějaká halucinace těch umělých inteligencí. No, spousta je to prostě o obavách toho, co umíme. Nám možná jako samozřejmě, když halucinuje AI a my si toho všimneme, tak nám to přijde jako hilarious, že tohle by určitě člověk nikdy neřekl. OK, člověk by to třeba nikdy neřekl, ale zase člověk by řekl milion jiných věcí, která ta AI to nevěděla. To je ještě větší pičovina s prominutím. To je prostě jako, to je pravda, stačí se koukat na zprávy, že jo? To je prostě halucinace jako jedna za druhou. Hele, úplně na závěr, já jsem se tě chtěl zeptat trošku osobnějc, tak když jsi podával trestní oznámení na Andreje Babiše za Čapí hnízdo, co tě k tomu motivovalo? Jaký vlastně ty máš hodnoty, proč takovýhle věci děláš? Jo, to je výborný příběh, kdy ono to začalo asi pět let předtím, kdy já jsem četl nějaký článek zase o Březina, zase nějaký pražský ČSSD politik, který byly prostě články v novinách, kdy se měl dopustit něčeho, už ani nevím čeho. A takže napsali, že prostě porušil nějaký zákon. Teďka on reagoval, že prostě podle jeho právníků prostě žádný zákon neporušil. A teďka byly pět prostě analýz od právníků v novinách, že porušil zákon. Já se na to koukal, říkám, proč si tady o tom jako povídáte v novinách, to by měl asi jako řešit jako policie, ne? Tak jsem prostě vzal tu URL adresu. Adresu, poslal jsem prostě e-podatelna@policie.cz. Říkal jsem, tadyhle jako řeši, jestli náhodou neporušil zákon, asi byste to měli prošetřit. Jo? A tím jsem to jako pustil z hlavy. A dva roky na to mi volá novinář z Hospodářských novin, myslím, že teďka probíhá ten soud s tím z Březinou a že já jsem tam uvedený jako oznamovatel. Že? A tak říkám, OK, takže udělali jsme rozhovor. No a já jsem pak vlastně zjistil, že, nebo si uvědomil, že to, co se píše v novinách, že prostě někdo něco spáchal, blablabla, takže to ještě neznamená, že to někdo šetří, že, jo? Že se tím někdo zabývá. Aha, takže takovýhle kauz bude jako kvanta. Jo. Takže od té doby prostě vždycky, když jsem viděl něco, že se někde baví, že někdo porušil nějaký takovýhle jako zákon, nějaký něco zásadního, ne, že někde ukrad jako krabičku syrek, ale prostě něco, co má dopad na nás jako lidi. A notabene je to nějaký jako vysoký politik, tak jsem to jenom vzal a tímhle tím způsobem jsem to přeposlal. A udělal jsem to asi pětkrát za život. Která je zákonem daná, ne? Jakože ty, když se dozvíš o trestném činu, tak bys ho měl ohlásit. Ona se to týká jenom nějakých vybraných trestných činů, ale takže zrovna jakoby nějakých takovýchhle rozkrádaček se to netýká, myslím. Ale tímhle tím způsobem jsem právě v tom 2015 takhle poslal, že přesně se hádali se od května, se prostě hádali, jestli porušil zákon, neporušil. Já jsem pak prostě na začátku září jsem říkal, že to řešíte, poslal jsem to na tu policii. Citrolové podatelna. A pak taky zase za 3 roky mi napsali, že prej jsem podal trestní oznámení, že jsem tam uvedený jako oznamovatel. Takže kauza Čapí hnízdo, ty jsi tam jako oznamovatel. Já jsem tam jako oznamovatel. No. Pak, a kdybys to neoznámil, tak se to možná nikdy nevyšetřovalo. No, půl roku po mně ještě nějaký anonym to podal. Já jsem to podal září, v prosinci to prej podal ještě pak nějaký anonym. Okay. Jo, ale do té doby to prostě policie nešetřila, protože prostě neměla to oznámení. Sice se to probíralo ve všech jako médiích, ale byť teda policie, státní zástupci mají povinnost, no mají povinnost, protože oni když se dozví, tak musí tak konat. Oni musí konat, jo. Ale nikdo nekonal, takže tak. No. Jakoby Babiš, od té doby měl jsi s ním nějakou interakci, že by ti třeba za to poděkoval, nebo? Neměl jsem až potom, já jsem pak vstoupil vlastně do Pirátské strany před, já nevím, 2 roky nebo něco takového. Prostě řadový člen číslo 1251 a to bylo zrovna asi půl roku před posledníma poslaneckýma volbama, že jo? A pak jsem psal, a občas prostě píšu nějaký jako názor, co si myslím, že by se mělo změnit a myslím si třeba, že by se měli zvýšit
zvýšit daně z nemovitostí, ale měly by se snížit daně z příjmů, tak jak je to všude na západě a podobně. Tak jsem to takhle nějak napsal. No a teďka a Babiš to vzal a přeposlal do čau lidi, že, nebo jak to má, tak prostě přeposlal můj tweet a začali za mě dělat jako komunistů a tak. A strašně to vlastně... Takže se pomstil. Takže se pomstil, protože prostě najednou začali padat pirátům preference, za což se vám všem znovu omlouvám. Ale prostě takhle se jako zneužije naprosto jako řadový člen, naprosto jako nepodstatná informace, protože to nebylo součástí programu samozřejmě. Ale tak tohle bylo jako jediná interakce. No. A jinak my teda na Praze 11 máme velmi vtipné figurky s ANO, takže tam si spíš řešíme. To my tady na Praze 2 taky, takže... Tam řešíme takovýhle věci. Myslím si, všude, ne? No a tenhle ten je zrovna pověstný. Okay. Hele, úplně na závěr, já se ptám každého hosta, tvoje odpověď mě bude zajímat speciálně. A co podle tvé unikátní životní zkušenosti může být smysl života, nebo co považuješ ty jako aktuální tvůj smysl života? Ježiš, to jsem se měl připravit dopředu. Právě, že ne. Já sbírám takový jako náhodný vzorek odpovědí. Okay. Smysl života... Mně se líbilo, jak se to jmenoval, taková komedie, jak tam, že jsou ty nesmrtelní, že vypijou nějakou lahvičku, má tam díru v břiše, tam nějak prostředí, nevím, jak se jmenuje. To je jedno. Aha. Ale smysl, končí to právě o tom, že tam ten jeden hlavní tam umře, má tam ten pohřeb, je jako starý, a kde je jako nesmrtelný tím, že má ty svý děti a ty děti mají ty svý děti a tím si vlastně na něj pamatujou a tak. Takže za mě je dělat něco jako pozitivního, to, co má nějaký dopad a nechat za sebou něco jako dobrýho, to je za mě bylo fajn, kdyby to takhle fungovalo, kdyby všichni odcházeli z toho světa s tím, že... A každý si odmakal tu svoji malou část toho pozitivního dopadu. Něco jako pozitivně posunuli, tak vlastně udělali dobře. Super, díky moc za rozhovor. Taky díky. Přátelé, mějte se krásně a pod video dodáme všechno, co jsme slíbili, doufejme. Ahoj. Ahoj. Ahoj přátelé, tady Petr, díky, že jste tenhle díl Detalk sledovali. A já mám ohromnou radost, protože jsme vymysleli skvělý partnerství s firmou Flow, která dělá jedny z nejlepších suplementů vůbec, které jsou na českém trhu. Je to česká firma a my jsme se domluvili, že uděláme takzvaný Deep Talks Pack, což je pack třech hlavních suplementů, který v Deep Talks doporučujeme skoro v každém druhém díle. Je to vitamin D3, jsou to omega-3 mastné kyseliny a je to magnézium. A právě firma Flow dělá tady ty produkty, jedny z nejlepších, jednak magnézium, takzvaný MG2.0, kde je magnézium v 6 formát, je tam třeba v magnézium v bisglicinátu, magnézium v taurátu, magnézium v citrátu a v dalších formách. Je to úplně ideální magnézium, protože magnézia máme většina z nás nedostatek, deficit a právě magnézium ovlivňuje kvalitu spánku, naši náladu. Je to jeden z hlavních suplementů, který doporučuji úplně všem. Potom druhá věc, vitamin D3, je tam v kombinaci s vitaminem K2 pro lepší rozpustnost. Vitamin D3 je taky úplný základ, taky většina lidí má deficit a to nejenom během zimních měsíců. Můžete si ho otestovat z krve, jeho hladinu, ale rozhodně doporučuji suplementovat, protože vitamin D3 je úplný základ imunity. Opět je to jeden z hlavních longevity doplňků pro dlouhověkost a je to naprostej teda základ. A potom třetí věc, kvalitní omega-3 mastné kyseliny, taky většina z nás má deficit. Takže tohle je taková velká trojice, tři hlavní suplementy, které doporučuji úplně všem. A právě s firmou Flow jsme domluvili partnerství, že uděláme Deep Talk Pack. S kodem Petr20 na ně dostanete o 20% výhodnější cenu. A rozhodně doporučuji tady ty věci suplementovat, protože doporučujeme, jak jsem říkal, skoro v každém díle. A je to naprostý základ pro dlouhověkost, imunitu, zdraví, kvalitní spánek. Mějte se krásně, ahoj.